Kdo se tam vyznává? Tak to je jenom ostřílení, tak jste mrtví. Je to jenom ostřílení a ty nikoho netrefíš, jakoby. Ty debile. Já netrefím nikoho, jo, ty debile. Jsou naši lidi? Nejsou. Nejsou, nejsou, vole, nejsou. Vytahuju zbraň. No, jak vytahuju zbraň? No. I k tomu benchy. Jo. Má jeď, jeď dál. Já jedu, vole, ale nechci přijít okolo, vole, to by bylo horečka. Jedu se nám dvě motorky a nějaký báb. Za to teďka doloval. Dvě bába. Teda ne, Medjour a báb. Taky mají geč. U golfovýho hřiště. Teďka pokračuje. No ti jedou po nás, že jo, ti jsou hledalí. Zase mi auto, hned jedu za náma. No ti jedou za náma. Já jedu za náma. Má v ruce zbraň. Mám Kropin? Mini SMGčko, ne. Kropin? Nekrop, pokud to nebude nutný. Pojďme jim trochu popedat, že jsi ty Afriky, jasně, ne? Jako nesmím moc zatáčit, když si zpomalím, tak nás vykropí, vole, podle Počkal mě. Bych asi, vole, napravil, že bych tak nespomaloval. Já chci kropit. Ne, nechci, že jich moc. My jsme dva. Tak nás našli, vole. Gčka zádu. Já mám taky zbraň. Barne se zbral na piču. No ale kdybych zatáčil levá, jsme v piči. Nás víc, je nás, je tam víc lidí. Kolik jich je? 4 auta, 2 motorky. Za náma 4 auta, 2 motorky, jo, my jsme docela v piči, chlapce. Ale jak viděli, že tam jsme. 4, 1? Ne, říkám 4 auta, 2 motorky, že jsou za náma, jsme na geoháčku směr do paleta, objedeme to do paleta a zastavíme u Vespuči. Nebo zastavíme u šerifský stanice v tom, v paletu. A no, zapneme dovnitř, zdravé? Jsou tam, ale. No jasně, to je šerifárna, tam jsou místní, že jo? Nekropíme, halo. No a co chceš jako dělat, vole, když jsme mrtví, jestli začneme kropit? Stará se na motorce, když tak pak. Tam je naše bubina, či? Nebo jdem do Sandy až? Já nevím, jestli tak daleko jedem. Kam jedem až, vole. Slyšíš ti pasivu? To je po nás, lidičky. Podle mě nejdou po nás, ne? Jedou. Já myslím, že jo. Ne, ti nejdou po nás. Ale z jakýho důvodu? Nehoda, co budu dělat? Já nevím. No já už jedu směr paleto. Jedu takhle. Tak rychle. Kupu geoha, směr paleto. Kamu nás je ale málo ve městě teď, že? No, no, to nejde, ale... Volej triádě. Asi bych mohl, že? To si jako bys, jako nejdu pojď po tej atmosféterální chvíli, jo? Já do telefonu. Hodně brzo. Eli, dej do kazdejku telefon. Dej mi do kazdejku telefon. Okej. Máš ho tam? Pak mi ho tam vrát, prosím, jo? Jo. Tak a co teď? Bár ne, jak jste na tom? Jdeme spod směr paleto, ale oni mají auta na fullu, vole. Oni jsou jako rychlejší než my. On není ve městě. Tak to jsme hrozně počet. Pičo, my jedeme zrovna tvým gečkem, kámo, to mi je zle. Protože tvoje gečko je nasrač, že jo? Není. A tam ten hajzel mi nás nečil. Zana, kolik jede těch aut? Hodně. Já nezastavuju, dokud nedojde benzína, nezastavím. A nechcete třeba do Sandy jet, vel, protože jdeš za nama, když už mě tímto směrem, vel, to je kontraproduktivní docela. Jo, já tady uhnu na to. Hele, Vicky. Ano? Já bych ten lejzirgame asi odložil, ne? Tak jo, si. Aha, tak máme teďka ale jak viděl, že tam jsme, vole? Tak nás nikdo neviděl. Neviděl, podle mě. Když jsme to kontrolovali, ty cesty. Jako je možný, že to bylo dost na random, vole, že nás viděl. Ale, Počkej, vymyslíme to. Zavolej 911. 5 aut. Hele, co ten týpek, co tam ležel předtím? Bez vědomí. Co se s ním stalo pak? Jako nechci dělat VRM-ku, ale klidně to motorkář ze sejmu, vole. Potřebuji koukat, vole. Nemůžu to udávat. Hele, píše mi teďka borec. Jste někde za paletem? No. Nevím, prostě, kdo to je, paletko. Ale píše mi... Tak, jo, urva. Oni se byli vlastní, jo, kokoti. Dám všichni, berte. A zneužij ti pasuješ to taky na piču. Jedem. Jen se propad. Jen se propad, vole.
To poslední. Kde jsou naši jako? Akce paletu do čekárny? Nevím, proč jsme v čekárně, možná meta? Možná metočet? Možná meta? Já nevím, měl jsem neinscenoval čekárnu. Jo, čete, když už jsme trešili kvalitu Trash Mafii, tak dobrý den dámy a pánové, tohle je Trash Mafie. My jsme daleko od SZ stanice, podle mě. My jsme dost daleko od SZ stanice, aby mohli kropit, podle mě. Kamo, to je sešlost. Trash Mafie, čete. Patrick, Richard, Evil, Cookie. Tak, vyřešíno. Jenom bych chtěl říct, že já jsem byl ten, co inscenoval, aby se to neskipovalo, jo? Lerdo nabízel, že se ho skipne. A jdem RPčet. Není čete, já mám pocit, že naše frakce je v píči. Co mi Lerdon říkal, kamo OCčkově, tak to je hrozně v píči. Oni fáznou dva naše lidi. A dva lidi jim řeknou, kdo je boss frakce, kdo je underboss frakce, kdo je jeho přítelkyně, kdo je jeho snoubenka, kdo je jeho manželka. Všechny ženy MLOčka, všechny hesla, vozidla, kterýma jezdíme. No to projedem, jaký podniky vlastníme, náš tak s účkem, spojitost s triádou, vle všechno. Dva lidi, vole. Nikdo to není. Jeram. Ne, počkej, do doby, ne, zatím krouží do doby, než to... Ok, jdu pryč. Hele, my budeme kroužit do doby, než někdo k nám přijedete, nebudeme líst dovnitř sami. Ještě tak mu... Jinak to nejsou ti, co fasovali Strikerose chat. Ani Cienega, ani jo? Oni ne to nefasli Strikerose, to byla jiná frakce. Měl na tom předloženou ruku. To byla jiná frakce chat. Tak jedno máme zhůru, zajistěte ho. Já ho zeptýskal. Mě to někdo zeptýskal. Dobré ráno, sluníčko. Moc dobrý ráno, to není teda. Tak co, jak se cítíš? Někdy by mě přijel traktor. To chápu. Dejte mi si ptíska, jestli někdo má. Čiže spadnu? Tak pojď, slyši sám. Potřebuješ pomoc na nohy? Co mi nezbývá? Tak jo, tak víš, ke zdi, prosím. Super. Že já jsem nešel spát s tím týnkovcem. Počkej, Váďo. Jsi takhle elegantně rozjel. Cože? Copak, že jsi dal na takovýhle hezký vejlet? Na laser game. Jo, laser game v poletu. No, na výlet. Projet jsme jo. Se chtěli cestou rovnou. To ten na výlet. Ošetřuje ho doktor. Pan doktor, nevadí, že mu prošat. Pojď bokem, ať doktor tady může to. Já jsem mu to vzal všechno. Zvládneš chodit nebo potřeší na vozíčku? Dobrý. Tak jo. Takže na výlet jo, a kam pak na výlet? Na laser game. No tak to bys asi úplně nejel do paleta, ne? Jako projížďka je to hezká, ale... No ale projížďka pak laser dál, game. Co se stalo těm dvou hulkám, co jsme měli v autě? Co podle mě piči? U nás v pohodě, ale tady tam byly ještě dvě hulky v autě. Jako na vysílači je to clear, by the way. Hej kluci, dvě hulky chybí z auta. Oni přežili? No tak ty tvoje kamarádky... Jakoby odvezli místní, bohužel, no. Je takhle. Bohužel, no. Je to bůh, no, čum to na něj, vole. A ten taky, čum. A co ty dvě auta, které nás sledovali? To nebyly od tebe někdo? Jaký auto? Já nevím, tam byl něco, nějaký Skyline nebo něco takovýho. Pak nějaký Merglos. Kurva, takých aut tady je ve městě. Jaká barva? Tyhle, Skyline nebo co to bylo, tak to bylo takový modrý a Merkel byl černý. Černý Merkel, vole, těch znám hodně, ale Skyline modrý asi ne. No. A ty auta zázračným způsobem přijedou. Zrovna nevím, jedou to, za tebou kam vedeš. Ale to asi jezdí hodně lidí. Jo. A ty kluci na té vysílačce, tam je kdo? Jaký vysílačce, že já u sebe nemám vysílačku. No, už ne, no. No? No. Tak mám vědět, jestli tam někdo je? No. No, byli tam lidi, no, takže, kdo pak to tam byl? No tamhle ten, co leží vzadu u doktora. No super, tak jo, tak už chybí jenom tři lidi. A chci být neustřivý, ale volám mi neznámý číslo, můžu to vzít? To spouta má v ruce asi těžko, ne? No právě proto se ptám. V jaký kapse máš telefon? V pravý. Aby mi tam nehouplo šéfa. Jo, jeď, tjua. Tak, Anna Konagar by na mě nevykoukla. Ticho.
Volaj tam. JJ. Nějaká ženská. Je, hele. To pak je JJ. Moment. Vstáváme. Kde je Barney? Kde nebo kdo? Kdo je Barney? Kdo? Barney, jméno má. Jo, ty jsi Barney. Těší mě. Hele, těší mě, ale je docela slušno se taky představit, pánové. V pořádku. Tak jo, tak mě můžeš říkat Franky. Čau Franky. Jak to jde s Alison, hele? Jo, dobrý, občas to dřel, jak dobrý. Pánové, jo, máme pánu. Barneyho. A Akashi? Na Akashi ještě nejsem, ale asi budu. Akashi říkám, ne na Akashi. Neznám taky jména. Se uvidí. Zamysl na to JJ, to znám. Jo. A Tonyho? Jo, to jsem hrál jednu hru. Tony. Na PS1. No? Tony Hawk? Znám. A nemyslíš náhodou Tonyka, co? Kdybys to chlastal velkým. No, nejsem moc na Tonyka. Ne, na co pak seš, to pak máš rád. Já jsem na whisky. Tá, panáček, gurmán. Akashi Harishio nic, jo? To zní jak atomovka, která padla na Japonsko, ty vole. No to jo, no. Rio. Rio je město, ne? Rio de Janeiro, viď? No ještě jedno Rio je, ne? Jo. No jednoho máme, ale ještě čekáme na druhého, až nám doktor vylečí. Nejseš ty z X-Menů? Já? Ne, vozíčkař. Já jen tak, takhle padneš ty, viď? Ale to nevypadá jako špatný tak život. Jo, zkouším to, víš co? Až vím, jaký to je. Jo, takhle. Zkoušíme řešit, ale... Taky bys to měl zkoušet. Znáš nějakého Tomasa? Tomas Garcia. Nějakého Tomase znám, ale jestli je Garcia, to fakt nevím. Odkud je Tomas? Tady z města. A. No, dobrý, tak toho jednoho vemte. Ty to na hlavu a jede. Jo, ok. Má ho brát nebo ne? Jo, počkáme. Odveď to do jedna. Nic, toho jednoho odvezte. My počkáme. Tak jedem, pojď. No jsem na ty vysílat, to bude ještě. Pojď jedem. Bacha, počkej, byla ho nechce praštit, pičo. Jsem tam. Jim sničil všetko? Já problém sničil od lidi, kteří nejsou aspoň na kápové. Víš, koho to máme? Barney Watson. Ty jsi kokot. Co? Dobrý. Však on mi to pověděl normálně. Co? No, že to je Barney Watson. Krásný. Ale já nevím, vole, jestli to si měl jenom ty, no to ty kokot dopadná. Srovna tebe pověřil, jenom mě zla. No nic, jdem se nechat mučit, čete. Perevrtačku, co? Tak co, Barney, jak se máme? Upřímně. Kdybych nebyl v taký pozici, ve který jsem teďko, v takýhle skurvený, vymrdaný pozici, tak bych se měl asi 100x líp. Kdyby se nám nestěžoval život, tak bychom se měli taky 100x líp pohodl. Jakým způsobem jsem já vám stížil život? Nevím, zkusím přemýšlet třeba. Dost, no. Bohužel jde vidět asi, kdo vyhrává. Paní Posová, nedělej tlaky. Čím jsi mým skurvil život tímhle zrovna? Mým jsi nevzděl, ne? Komu máš rovnou vrtačku? Kde bydlíš? Na vile. Na jaký? Ve Vanvuru. Na jaký přímo? V Slze. V Slze, jo. Postál nevíš? 489? Mám pocit? Máme zbalit toho našeho. Vem mapu a ukaž mu, když tak mapu, ať ví přesně. Je tady mapa, ještě jste. Jo, já mu ukaž mu. To je stejně spotěná vila, takže to je jedno, který zmůžem, že jo, tyhle věci. Máš mapu? Čtyři, devět, šest. Nepoznáš, kde bydlíš? Trošku špatná, ne? Nejsem zrovna úplně v situaci, kdybych mohl jako normálně racionálně přemýšlet, aby byl přímnej. Stále si myslím, že docela přemýšlel takovou míště. Jo, milá slečno, jak to mě neznáte, já jsem blbý jak poleno. Tak to bude Alison asi špatná, bohužel. Tak co nám povíš? To záleží, na co se ptáte. Takže 496. Mhm. Není to ta vila naproti náhodou? 498. Naproti čemu? Naproti tý 496. Ne. Není, jo?
Vem tu mapu ze země a ukaž mu to znova. Někde zahodil. No, zahodili. Asi nechceš kopačku do držky, viď? Barney. Nechci. No jo. Tak jsem kurva mluv pravdu, jo? 4-9-8. Jsem se spletl postal, pičo. Já jsem se spletl. To jsem nechtěl říct, lež. Kupte mi česnek, prosím. Jaký česnek, pičo? Na zeleninu. Dík. Kdo máš to přijat? On narvul česnek do nosu, pičo. Ať si to užije, ne? Fuj. To ještě dobrá, dobrý způsob mučení, to ještě dá. Budou langoše. Langoše? S tebe budou, no. Já jsem se starý, nevím, jestli jako často ze mě bude dobrý. Rozřez mu obličení, čup. Jak pak se jmenuje? Barney Watson, 498. Nazdar Barney. Nazdar Frankie 2. Mhm. I kalhotek. Máte ho telefon? No, ho neprohledoval, ne. Prohledej ho. Má to jednoho telefon. Až mu to rozřežeš, tak mu to... Tak ho spoutej a prohledej ho. Tak ten telefon asi bude v těch kalhotech, ne? No, koukni do kalhot. To bych neriskoval, tak tam víš, je vidět, co, tak tam to. Vídám taky lidi, kteří mají telefon v trenclích. Hmm. Můžem, no to je pravda. Co tam někdo vemte? A běžte tam. Já tady zůstanu s tím, co zapisuje a budem tady. Jak se Mario? Várny. Neznám Ria, bohužel. Neznáš jo? Brášku. Brášku mám, ale nemenuje se Rio. Nemenuje se Rio, jo. Jak se má Tomas? Jo, tak to netuším. Není mu ještě boty. Brtačka. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale Barney. Jo, Franky 2. Jak jsi žilo na Filipínách? Tak to netuším. Nebyl jsem nikdy na Filipínách. Ne jo. A Tony? Tony je z Filipín? Nebo byl aspoň? Tony není z Filipín. Je někde z Azie, ale není z Filipín. Mhm. A Akashi, to je asi Japonska na 100%, či? Akashi neznám, bohužel. Neznáš. Akashi ho neznáš, jo? Jak se jmenuje ten druhý, co tady je? Tony. Tony, jo. Tony Stark? Má Starkovou vilu tady právě. Tony Stark, jo. Neznáš Akashiho, jo? Neznám. Neznáš, jo? Neznám. Opravdu neznám. Ale prosím tě. Antonio. Antonia znáš, ne? Určitě. Antonia znám, no. No, tak. Tu třeba Nicole. Nebo Jessica. Nevím, možná by tancovali u tyče ve Vanille, opravdu nevím. Ve Vanille, jo, to je zajímavý, že ve Vanille nikdo nepracoval takový. Je Barney? Já si nepamatuju ty jména těch ženských ve Vanille, tam se otočí tyhle kuře. Nepamatuješ? Chceš do píči nakouřit do držky? Dobrý, budem se bavit slušně, ano. Budem komunikovat normálně, není potřeba tady po sobě kurva řvát. Budem se bavit jako normální lidi. Nemusíme se tady mlátit, vole, těma stračkama, který tady jsou kolem nás. Budem si říkat pravdivé věci. Čekáš hodně. Tak, ještě jednou jméno, příjmení, datum narození. Barney Watson, 10.10.1990. Tak, vělý. Zapisujte to někdo, já nemůžu. Zeptám se jméno Abby, říká ti to něco? Slyšel jsem to, viděl jsem ji asi už, no. Každý den ji vídáš, ne? Neřekl bych každý den. No. Tak to si nejsem jistý, mi říkal něco jiného. Tomas, říká ti to něco? Tomas. A jako asi znám nějakýho Tomase, ale nevím. Vlastníš Uruce, že? 4. A jeden z nich má SPZ-ku RQB měkké i 4473, že? No víte, jak to udělejte úplně jinak, donesl ten album. Jo, to je možný, jo, černý. Černý matnej. Je tomu tak. Jo. Pěknej, co? Doneste albumy a ukažte mu ty fotky. Ať si vzpomenete, že si hodíme kokoty a ruky. Dojde pro něj. Uhni. Uhnout, to nestá tak tvrdý i. Držubu. Už máte jaký bloužitli a není to taková ta... Nevím.
přišpendlovací. A co Alison Rodriguez? Dobrá, ne? Jo, dobrá. Už se s ní dobře jebalo? Mega dobře. Jo, tak to je dobrý. Děcko bude? To asi záleží, jak dopadne dnešek. Hmm. Co Nario? Nario Scott. Říká ti to něco? Černý. Černoch, jo. Jo, Bob Marley. Jo, znám. Ten dělá fovučku, nebo dělal. Hmm. To je přítelkyně taky, že? Nemám přítelkyně, bohužel. Nemáš, jo? No, no. A Alice něco, prosím tě. Moje snoubenka. Tak snoubenka. Jo, asi tam dělala, nevím, jestli tam dělala furt. Ale dělala tam. Jo, nějakou chvilku asi jo. Mm. Já nevím, jak to má RPG, když ví všechno, volete v píči. Už nějakým způsobem rozjíždíte tu vaše restauraci? Koj? Jo, už bude mít schváleno za chvilku. Jo. Zajdete na jídlo? Jo. Já vám slavu chcete. Za polovic. V pohodě, v pohodě. Já mám jídla až. Teď mi se s ním kecá, nejdu nějaký fotky proti němu, v pohodě. V pohodě, v pohodě. Zapisuje to někdo? Pochybu. Zapisuj to ty, po levou boku. Jo. Ok.